Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Němčanská. Dobrý večer. Paní Eva Němčanská nám sem přinesla ješky. Ješky. Ale speciální ješky. Ano. Jaký ješky? Ješky africké. Ješky africké, ano. Čili takový ješky africký. My se na ně podíváme. To je... Pozor, tady jsou ale chrousty nebo co? Z naší kuchyně, ano, teda podotýkám, že z ještší kuchyně. Ale tohle není ježek. Ne. Tohle vypadá, že je chroust český, nebo co to je? To je šváb argentinský. Šváb argentinský. Ano. Aha. Je, tady je nějaký divný těstoviny jako. To nejsou těstoviny, to je moučný červ. Moučný červ. Moučný červ. Ano, to je ano. Často v potravinách. Tak. A tady máme... nějakýho lepšího červa. A tohle to je Zofobas, se to jmenuje. Zofobas morio, jsou to také larvy potemníka. A tohle je tady pro mě, jako pro primáře. Ano. Asi budeme krmit zvířátka? Můžete krmit, nebo případně, jestli vám to chutná, tak můžete. Jste hodná, děkuju. No, kdybych si to osmahnul. A... no, tak někteří teď, a tady, lidi to jedí. Já vím, to teď začíná být móda ohromná. A ještě oni vám to nasypou na talíř a když řeknete, co je to, tak ten naproti udělá, ty to nejíš? Jako takovou dobrotu? No, ale... teď to jsou teda ty ješky, ješci africký, jo. Ješci africký. Prosím vás, a jak jste k ním přišla, že máte ješky? Protože naši ješci vám nestačili? No víte, oni ty naše ješce jsou chráněný. Takže doma si můžete no, tyhle toho nemá ježička... kdo chránit, jestli jsou africký. No tam je, i ty domorodci je tam pojídají, takže... jo, ty no, chráněný no, nejsou. Chroustá nebo ježka, že jo, podle gusta. Podle toho, co se no, ale ty naše ježce tady jsou chráněný, takže to ježička si můžete nechat doma jenom v případě, kdy třeba najdete mládě. Pozor, já ho nesmím mít ani doma ježka? Českýho ježka? Nesmíte ho mít doma. Nesmíte jako na přespání jenom... a druhý den, že by pokračoval. No, právě jenom v případě, když třeba najdete mládě, který nepřežije zimu, tak buď teda odnesete do záchranné stanice, nebo protože většinou tam těch ješků mívají hodně na zimu, tak třeba vám řeknou, jak se o něj postarat a můžete si ho nechat přezimovat u sebe doma, ale je potřeba teda na jaře ho zase vypustit zpátky do volné přírody, až ho vykrmíte. No, kdo toho hlídá? No, soused. Tak... no, asi jo. Pozor, Kraus má chráněnýho ježka. Ano, tak, ale teďko... sousedi jsou sousedi. No a teďko, vy tam máte takovýhle čepice nebo a látky, aby jim bylo teplo jako? Aby jim bylo teplo, protože je to africký živočich, tak samozřejmě tady v našem prostředí by nepřežil. A jsou sem převezený z Afriky teda, jo? Jsou, oni tam žijou zhruba v Senegalu, Súdánu a v těchto těch zemích. A jak jste je sehnala vy? No, byla jsem v tom Senegalu. Ne, nebyla. Opravdu ne. Já jsem se k tomu dostala čirou náhodou, protože jsem taky tyhle ty ješky různý nosila domů, že jo. My jsme bydleli, jako když jsem byla malá tady v Praze, takže jsme je nosili pak do Prokopského údolí. No, přišla k těmhle. A no, tomu já se dostanu. Jo. A potom kolegyně moje, která teda se tak jako věnovala různým internetovým obrázkům a takovým věcem. Říká, hele, podívej, tady jsou takovýhle ježišci, to je roztomilý věc. Říkám, no jo, tak a ono se to dá chovat doma. No tak jsme koukali, jak to je, že jo, zapátrali pořádně. No a tak jsem se dostala, protože vlastně to začalo celý tenhle ten boom ježkařský. Takže jste našli na internetu vlastně. Ano, na, no, no jo, na internetu. Takže bychom vyndali aspoň jednoho. Já jsem na něj zvědavý, jak vypadá. No tak, jestli se zhoda no, to vypadá, já jsem vám přivezla tři... Jo, tak ono to je, když to hladíte, tak ono to je trošku, jak když já hladíte rejžák. Ještě moc nehladím, to jako není... Ukažte. Jo, to je nerozumět. A tenhle vypadá jak náš ježek. No, tohle... jak víte, že je africký tenhle. Tohle to... no, on je hlavně menší. Tohle to už je v podstatě... no, tenhle ten africký ježek. Tohle to je vlastně v podstatě dospělý jedinec. Jo. Tohle je dospělý Afričan. Ano, ten má nějakých... Zbyt toho jsem na zjišťátko. 400 gramů. No ale vypadá jako český klasik teda. Nevypadá vůbec. A umí klubíčko? Neumí. S
se musíte naučit. Jo, už ho dělal, no. Takhle ukázat. A český ho dělá naťuknutí hned? No tenhle ten ježiček je zvyklý vlastně, jo, že no se bere tak... do ruky, takže on nemá nějak potřebu. Já jsem a tak mu dáme papu, hodně. Dáme mu papu? Zkuste, zkuste, no, jestli, co mám jestli dát? Bude papat, co si vyberete? No, ty šváby ten... jsou docela rychlí teda, na první pokus bych asi zkusila spíš toho červa. Jo, ty šváby, ty jsou... Ale toho teda do ruky nechytím, jo, když by vám prchal, tak hele, opravdu ho nechám utíct. Tak ho mám, hele. A teď mu ho dám takhle. A jako, co mám dělat teď? Držte ho. Já ho držím, on se otočil, on se od něj odvrátil. Tak ho asi nechce. Jemu se z něj udělalo zlé úplně. Podívej. Ježíš, to je strašný. No tak dej si... Jestli budem prchat na mě, tak vám paní Menclová skočím na klín. Ale víte, co vám řeknu? Já měla na chatě ježka a perfektně tlančmít. Je tlančmít? No, ono jim chutná. No. To jako fakt mu chutnalo. Nemá, tohle jsou africký. Je to granul, ten ne... Já možná začnu pěstovat šváby, chovat šváby. Chovat šváby. No to se vám... No tak hele, ten, co uviděl švába, tak se úplně zhrou. Už je pod stolem. No tak počkejte teď, vemte ježka. Budeme muset najít toho švába, hele. Si tam posvítím. Počkejte. Já si tam na něj posvítím. No tak tam není už. Ale nebojte se. Ale nebojte se, to je samec, on tady vajíčka nenaklade. Cože? Že je to samec, co vám utek. Vy mě uklidňujete, že je to samec, že vajíčka nenaklade? No, oni by ty samečky by mohly, ale samec ne. No, vy jste po něm ťapala vedle, že? No, on byl moc rychlej. No, mu budeme říkat, když tak Němčáček, nebo... Ale... No to my tady nemůžeme mít šváby. Jsem vám to říkala. No, říkala, tak já viděla tady odborníci, říkám, nežere to, z toho zašla packa tady rukama a bylo to, no. Já to svěřil vám, protože jsem si říkal, že víte, co děláte, no. Jste nám sem přitáhla šváby a tím to končí, no. Děkujeme moc krát teda. Nic, tak tohle už nebudeme šváby. No, tohle nežerou, švába, toho se bál, ten... Tak. Kde? U vaší levý nohy. U mý nebo stolový? U týhle, jo? To je vám. Třeba je pod tou nohou. Jak to tam vypadá? Jo, tadyhle. Strašně. Jsem přišel v oboty. Přidejte, ukažte ještě ježka na rozloučenou. On byl čert dužnej teda tyhle zvířata. No to, on. No, chcete si ho vzít? Aby nevožil ještě. Co? Já byl asi do té krabičky možná, aby nevožil ještě. Víte. Ten nevožije. No, to je jenom taková, jako,
Víte, oni jsou schopní... To je maketka. Podstatu mám na botě. Oni jsou schopní božít i po několika dnech v mrazáku. Já bych to neriskovala. Ty jo. Kažte. No, to jste hodná, že to budete držet. Fuj, tajbl. To hlavně, že jste veselá. To bych s vámi nebyl. No, to je paráda, takhle jsme si tady dlouho nezaprasili. No, ale tak jste hodná, že jste to přinesla ty šváby. Vypadalo to, že ho viděl poprvé v životě teda. A ještě se mu nelíbil. No a vy jich máte doma 37, to si vůbec u vás doma neumím představit jako. No, my na ně máme speciální místnost už. Protože to a máte už pocit, se jako že... v obyváku nedá, jako místo talky. Dobře, a máte pocit, že se z toho nějak dostanete ještě? Ne, tohle je nezvratný poškození. Ne, musíte k psychologovi a dávejte pozor, až k němu půjdete. Kdybyste měla pocit, že má taky bodliny, tak už je pozdě. Helejte, ale já třeba mám teda 37 ješků, no. Ale když třeba jsou chovatele třeba morčat, jo? Oni jich mají doma třeba 80. Kdo vám to říkal? Ještě... No, ale... no já je znám, že jo, některý, takže... No nemají to v bytě, tak? Jo, mají. Mají v bytě 80. No mají v bytě, to místnost, to tam mají ty morčaty. Jak potřeboval seznam těch lidí. No ne, tak 80 morčat je taky šílené. A to tak to pěstují na peníze, nebo co? A vy ho prodáte toho ještě? To se nedá jako morčata na peníze, víte, co to sežerou? To je jak malý prase. Jako jedno morče? No ne jedno, a těch 80, když už máte, tak chodí. Jako prase k ničemu, no, že? Tak chodíte vykrádat ty kontejnery u Kauflandu, kam vyhazujou tu zeleninu. No vy vykrmíte prase, který jako nesníte teda. No tak oni třeba ty morčata, oni některý jako jedí, třeba v tom Peru tam byly vyšlechtěni. No v Peru jo, ale tady ty lidi, co mají 80 morčat, tak jako no, krmí tady, prase. Když vám to prodají, tak to napíchají antibiotikama, abyste to nesnět pro jistotu. Se ho dáte celý život bez chřipky. Ale... takhle nefunguje, no a mě zle, podej mi morče, ale dá se. Máma má teplotu, protože došly morčata. Ale dá se prodat ten ježek? Dá. Kdybych ho chtěl koupit? Dá. Kolik stojí? Jsem za něj dala 150 liber. 150 liber jste za něj dala? No, no až 5000 teda no, celé. No. No a už je vojetej od té doby, byl novej. To byl funglovka, ne? A ještě mladej. No, mladej, no. Teď je mu kolik? Kolik je mu? Teďka půl roku asi. To už je dost, ne, ještě. Oni se dožívá jakýho věku? Průměrně 4 let, ale některý lidi zabijou 4 let, i dřív. Takže tam je ještě pochovávání častý. No, oni se třeba dožijou 8 některý. No, ale tak budete pochovávat, ne? No. No, máte hřbitov v domácích zvířat, tak potom nezahraděnou. No to, abyste si koupila někde parcelku, jako. No, my jsme si kvůli tomu koupili barák, víte? Jste si koupili barák kvůli ježičku? No, protože ve 2+1 s těma, to jich tenkrát bylo asi 20, tak to už se nám to zdálo těsný, tak... A s kým jste si koupili barák? S přítelem. A přítel taky je fanda na ježky? No, přítel už jim moc nefandí. Moc ho ode mě pozdravujte. Eva Němčanská. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně. A teďko Michal Hrůza vám zaspívá písničku. Prosím, Michale. Toho není náhodou, je to...
sám, okno zavírám, zázraky se dějí.